Revitalizace levého břehu Ohře už se rozeběhla. Výsledkem má být mezinárodně uznatelná úroveň atletických sportovišť. No a také přemístěné basketbalové, beachvolejbalové hřiště a skatepark. V současné době zhotovitel přebírá staveniště. Ty práce tam už se rozeběhly. Předpokládáme dokončení atletického oválu v srpnu tohoto roku. To znamená, mělo by proběhnout jak tedy topping dráhy, tak i zhotovení atletických sektorů podle všech pravidel Atletické federace, s tím tedy, že by mělo být hotovo v srpnu letošního roku. Ke změnám ale během revitalizace nedochází pouze v sektoru atletiky. Současně by mělo dojít k vymístění basketbalového hřiště, které je dneska hojně využíváno, mimo ovál i zhotovení nových beachvolejbalových kurtů. Současně s tím by měla proběhnout i realizace skateparku. Tam nyní běží výběrové řízení, do 9.6. se zhotovitelé mohou hlásit se svými nabídkami a u tohoto stavebního objektu předpokládáme dokončení v říjnu nebo listopadu letošního roku. Náklady na celou revitalizaci nejsou jednotnou položkou. Tak ono se to rozpadá na více částí. Pokud jde o ty sportovní věci mimo skatepark, tak tam máme vyčleněno asi 25 milionů korun. Předpokládáme už podle výsledků toho výběrového řízení, že bychom měli něco ušetřit minimálně na té části toho atletického oválu. Pokud je o skatepark, tak tam je ta situace poněkud nepřehledná v tom smyslu, že to je v zásadě ojedinělá stavební akce, takže tam se hůře předvídají ty náklady, než když se dělá nějaká oprava nějaké ulice, což jsou celkem běžné záležitosti. Po kompletní revitalizaci budou mít zázemí nejen atleti, ale také příznivci basketbalu, beachvolejbalu a skejťáci. A každý, kdo navštíví levý břeh Ohře, tady najde místo pro sport, odpočinek a dobrou náladu. Tu si udržte. Dobrou náladu přináší i zprávy na MVTV. David Petřík.